Ahoj, já jsem Dana a v dnešním videu vám ukážu, jak si poradit se široko založeným rohem ubrusu, tak, aby vám vznikl krásný diagonální růžek. Takže když se podíváte na tenhle způsob založení, vidíte, že máme krásnou širokou záložku, která zpevní okraj ubrusu nebo prostírky a v rozích máme diagonální šéf. Není to zdaleka tak složitý, jak to na první pohled vypadá. Co budete první potřebovat udělat, je znát velikost ubrusu a rozhodnout se, jak širokou tu záložku budete chtít. Já jsem dělala 4 cm. Takže pokud jste si to vymysleli a víte, že ta záložka bude třeba 4 cm, tak při stříhání si musíme přinechat 4 cm a ještě nejméně centimetr na založení látky. To znamená, že na jedné straně nám to dohromady dělá centimetrů 5. Takže když budu měřit velikost ubrusu, budu ho stříhat o 10 cm delší a o 10 cm širší. Takže to zkuste stříhnout. Já jsem si ustřihla pro běhoun. Já mám běhouny na stolech nejraději. Takže máme ten odstřižený kus látky a položíme si ho na žehlicí prkno nebo na žehlicí podložku a usnadníme si práci žehličkou. Připravte si to a žehličkou zažehlíme okraj celého ubrusu za centimetr. To je ta záložka, kterou jsme si přidali na založení. Nebojte se toho. Tohle je ta chvíle, kdy vám žehlička ušetří spoustu práce. Snažte se žehlit opravdu rovnoměrně. Roh normálně přeložte, vůbec ho moc neřešte. Tak. A zažehlíte si stejným způsobem celý ubrus dokola, nebo prostírku. Teď to budeme zahýbat v šířce té záložky na ty 4 cm. Já je dokážu odhadnout, vy si je případně naměřte a zažehlíme za 4 cm. Jednu stranu a pak druhou. Vyplatí se vám, když uděláte to, že zažehlíte nejprve celý ubrus centimetr a potom celý za 4 cm. Bude vám to líp vypadat. Hezky to urovnáte, aby vám ten roh zůstal kolmý. A máme zažehlené. Když to budete mít okolo celého ubrusu, budeme skládat lícem na líc. Já vám to takhle ukážu. A budeme srovnávat pěkně tu hranu. Složíme to prostě šikmo do špičky. Vidíte? Úplně šikmo. Necháme si založený ten centimetr. Urovnáme si hrany přesně nad sebe. Můžeme si je trošičku zašpendlit, aby se nám při šití neposunuli. Já si dávám vždycky špendlík na kraj a potom ještě kousek dál. Tady máme zažehlený ten růžek, vidíte? A teď si vezmeme pravítko, měřítko, cokoliv máte rádi. A tady z toho bodu toho růžku uděláme kolmici k té přeložené hraně. To je celé to tajemství. Když udělám kolmici v tomhle místě a ušiju ji, tak mě potom vyjde ten diagonální roh. Tohle je základ úspěchu. Píchněte si tam špendlíček a budeme šít. Vy si to rovnou naměřte, naskládejte na všech 4 rozích, našpendlete to a budeme šít. Tak a teď to vezmeme a sešijeme ten růžek. Dáme to pěkně pod jehlu, vyndáme špendlík. Nezapomeňte si na začátku i na konci zapošít. Nechvátejte, ať se vám to nerozjede. Tak, přejedeme to přesně po té označené čáře. Zapošijeme i na konci a hotovo. Teď ten růžek vezmeme, odstřihneme švovou záložku na centimetr maximálně a tady odstřihneme přebytek materiálu v rohu. Stejně to uděláme zase na všech 4 rozích. Pak budeme žehlit. Já vám ukážu, jak to uděláme dopředu. Vidíte, že máme ten růžek krásný a takhle ho rozložíme, zažehlíme, pak se to obrátí a už máme diagonální roh vyčarovaný a budeme ubrus jenom prošívat. Takže si ještě ukážeme, jak to správně rozžehlit. Položíte si to na podložku nebo na žehlicí prkno, urovnáte si to takhle pěkně z rubu. Rozložte si švové záložky
A špičkou žehličky pěkně náhodoučku vyžehlíme. Tak, když to mám hladce vyžehlené, otočím to. Prstem vytlačím růžek, co to půjde, a pokud se mi nevyloupl krásný, vezmu zavřené nůžky a z lehínka proti růžku zatlačím, aby se vytáhl do špičky. Já to teďka otočím, aby jsme to lépe viděli. Tak. A to je náš hotový růžek. Urovnáte si to, aby to navazovalo hezky do těch založených krajů. A celý ten ubrus teďka vyžehlíme dokola a našpendlíme k prošití. Já jsem si tohle, vidíte, udělala malinko chybku, tak ji opravíme žehličkou. Prošívání záložky výjimečně uděláme po rubu, aby jsme udrželi hezký rozestup. Vidíte, že když si zapíchnu jehlu, tak mi tam zůstává jen milimetr místa. Na začátku nemusíte zapošívat, protože pojedeme celý ubrus dokola a zapošijeme, až přejedeme přes sebe. Vyndáme si první špendlík a jedeme. Hlavně u toho rohu opatrně. Klidně si jeďte pomalu, kdo se bojíte, pomozte si kolečkem, pojedeme krok co krok, tak, abychom pokud možno jehlou trefili přesně ten diagonál. Šup a je tam. Zvedneme si patku, otočíme se na jehle a pojedeme další stranou. Důležité je, aby ten šef byl takhle jemný. Tak, ještě kousíček k druhému rohu, ukážem si to ještě jednou. Takže zase pomalu. Když tak si můžete kolečkem od stroje pomoct a doměřit si ten poslední steh kolečkem. Jsme ve švu. Otáčka na jehle a jedeme dál. Tak. A teď to celý prošijte dokola stejným způsobem. A na konci nezapomeňte zapošít. Takže pokud jste to úspěšně zvládli, máte teď zhruba hezky odšitý úbrus a je to v podstatě hotové. Máme to krásný na všech 4 rozích a vypadá to velmi elegantně. Výhodou téhle široké záložky je i to, že se nám okraj ubrusu nevytahuje a vypadá opravdu skvěle. Pokud vás šití se mnou bavilo, nezapomeňte dole kliknout na odběr. A kdybyste se mnou chtěli učit šít víc, tak máme i portál Šití s Danou, kde se dá koupit celý kurz. Mějte se krásně a brzy na viděnou.